Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15b, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, prohlížej, spočítej a vyber správnou možnost. Pustím se do čtení. Já bych četl, ale já neznám toto geometrické těleso, ani toto geometrické těleso. Jak se to jmenuje? Hm. Tak tohle, co má po stranách trojúhelníky, tak to se jmenuje jehlan a tohle geometrické těleso, které má tady po stranách obdélníky, tak to se jmenuje kvádr. Tak jdeme číst. Kolik jehlanů najdete? Tak, jejda, to je velikonoční rej. Hledám jehlany. Tak, tady je určitě jeden, Tady je druhý a je. Tady je taková špička od jehlanu. Tady je třetí. Vybírám správnou možnost. Zatrhují trojku. Čtu dál. Kolik kvádrů najdete? Kvádry. Tady žlutý, fialový, modrý, hnědý. Já jich víc nevidím. Takže čtyři zaškrtávám číslo 4. Takže pamatujte, tomuhle geometrickému tvaru říkáme jehlan a tento se jmenuje kvádr.